Ahoj, lidé dobří. Dostala jsem chuť na fazolkový salát, který sice dneska si nedám, ale on se do zítra v lednici pěkně proleží a to bude přesně to ono, co mám rád. Já si pro sebe udělám tu hodně nejjednodušší variantu, to složení opravdu nic moc, ale tak já to rád. A samozřejmě těch způsobů, jak si udělat fazolový salát, co člověk, to jiné složení. Každý si tam naskládá, co miluje, co mu chutná. Tak, já mám tady plechovku bílých fazolí, nálev jsem slila, ta plechovka je 400 gramová. A dál potom už mám množství, nemohu povědět, protože klasika, zbytky. Tak tohle je obsah plechovky 400 gramové fazolí bílých, bez nálevu. Tady jsem si nadrobno nakrájela červenou cibulku. Tady mám ve skleničce zbytek křenu, tak už to tam vyškrábnu všechno. Tak jak říkám, množství, no to vypadá dvě. Tři lžičky. Tohle už je jenom veškrabek. Tři lžičky křenu. A tady mám taky zbytek vlastnoruční tatarky. No, tím vás asi nebudu zdržovat, jak to vyškrabávám. To je všechno. Fazolky, cibulka, křen a tatarka. Žádné další dochucování netřeba, protože fazolky v konzervě už ochucené byly. Křen s tatarkou taky. No, takže tady už opravdu nic jiného dávat nebudu. No, a salát je hotov. Ňam. Leskovka. Úžasný. S ním i vidličku. Tak prosím. Fazolový salát. Dobrou chuť. Aspoň jsem tu misku mohla očistit, že jo? Tak jsem to napravila. Tak, dobrou chuť. A zítra, jak bude uleželej, to bude teprve dobrodka. Ahoj.